Teda, nevím, jak to říct, ale dneska je poslední den v Evropské unii tady v Británii. Já se chystám do Westminsteru na oslavy. Ty oslavy největší jsou dneska naplánovány večer, takže nakonec, i když jsem se domlouvala se známýma, že půjdeme trošku dřív, tak nakonec mi všichni napsali, že se chystají na večer, že sbírají síly. Nicméně i teďko tam vlastně je kolem 1 hodiny byl pochod veteránů, ale co vím, tak ne úplně jako nějak velký, spíš jakoby takový jako menší hloučky. Potom plus je tam už jako někteří lidé připravují různé pozice a slaví a tak a kolem 3. hodiny jde pochod těch, co chtějí zůstat v Unii, tedy jak jim říkáme remainistům, od slova remain. No a co se ale chystá? Jinak vlastně dneska celý den je úplně normální, lidi šli do práce, všechno je v pohodě. Co se týče třeba obchodů nebo nějakých jako věcí, tak nikdo jako nijak nestrádá. A já jsem vlastně včera ještě jsem večer nakupovala a regály jsou normálně plný, ceny jsou úplně v pohodě. Dokonce na to, že jsem četla teď někde, že v Čechách prej jsou nějak, je údajně dražší zelenina, snad nebo i ovoce jsem slyšela, kvůli tomu, že ve Španělsku mají nějaké problémy, myslím, že jim to namrzlo nebo tak něco a část úrody a že prý jsou dražší okurky nebo tak něco. A tady je většina produkce taky ze Španělska, co se týče zvlášť exotických věcí a tak. Ale i třeba okurky a tak. A musím říct, že normálně ceny tu máme normální, takže zatím se vůbec nic jako nehlo. Dokonce i kolem Vánoc, to bylo vtipný. Kolem Vánoc byly třeba hrozně levný rajčata, jo. Prostě rajčata, který koupíte za třeba takovýto malý platíčko takových těch malinkatých šedý rajčátek, který koupíte normálně za 79 pencí, tak bylo dokonce za 29. Takže já jsem třeba nakoupila celou tašku, když jsem šla koupit, to jsem si šla koupit snad jenom bramburky, a když jsem viděla tohle. A nakonec to vydrželo několik dnů, takže ono to vypadalo totiž trošku, jako že byli připravení všichni nějakým, jako různě se zásobama na Halloween a ono jako, jak se vždycky vlastně byly nějaký ty odchody z Unie a teď se to vždycky připravovalo, že teď to bude a tak. Tak vlastně se vždycky prostě všichni zásobili. Takže potom vlastně se museli takový ty zásoby těch čerstvých věcí rychle likvidovat. Tak se i jako doprodávali levnější. Takže to byla výhoda vlastně toho dlouhého brexitového boje. No, a teď vlastně ceny úplně normálně v pohodě a navíc jako i obchody celkem buď normální nebo poloprázdný, což jako svědčí taky tím, nebo je to i tím, že samozřejmě si všichni udělali pro jistotu zásoby, že jo. A tak je to tím, že máme tu 11-měsíční teď ještě vlastně období. Nám tam ještě vlastně teďko zbývá. Takže vlastně ten Brexit, který je dneska, tak jakoby vlastně je to takový úlevný, je to krásný a teď se bude 11 měsíců jednat. A teď se říká, jako, že samozřejmě Evropská unie varuje, že se to nedá stihnout za 11 měsíců. No, a když se to nestihne, tak se to nestihne. No. Tak Británie už nebude součástí Evropské unie, tak prostě se to nechá bejt, bude se pokračovat tak, že prostě žádný dohody nebudou. Takže jako to je spíš pro Evropskou unii důležité, protože jinak Británie prostě bude dodržovat to, co v obchodním styku s těma, co má. Británie stále zůstává součástí organizace světové organizace WTO, takže vlastně světového obchodu. Takže, což jsme i my Češi, pokud vím. Takže se vlastně vůbec nic drastického neděje, jo. A aspoň ne zatím. Uvidíme, co se bude dít dál. Já vás samozřejmě budu dál informovat. Dneska se teda už chystám na oslavu, i když teda, jak to bude, jo. Začíná to až večer. Má to začít 9 hodin, má tam být Nigel Farage. Boris Johnson bude mít večer recepci slavnostní na počest Brexitu ve svém sídle v Downing Street. A Nigel Farage, ten by měl přijít, ten vlastně pořádá už jako od večera, myslím, že už od 8:30. Až do 10:45 má být velká party ve Westminsteru, tam se samozřejmě právě chystám pro vás točit. No, jinak další poslanci se většinou přemístili do svých obvodů, které volili Brexit a tam mají ve svých kancelářích nebo si pronajali třeba v restauracích a podobně
místa a ti, kteří jim pomáhali, nebo prostě ti, kteří brexitáři chtějí, tak se vlastně na jejich oslavu mohli dostavit. Většinou třeba jenom přispějou, já nevím, 5 librama na tu oslavu. Takže asi takhle slaví se po celé zemi. A samozřejmě polovina lidí smutní, což jako je smutné. Respektive je to vlastně absurdní, protože na jednu stranu je vám jich je taky líto, protože tak jako mají právo na smutek, na druhou stranu vám to přijde trochu absurdní, že smutní kvůli něčemu, kdybyste smutněli na konci války, to prostě není důvod podle mě, ale chápu je. Takže třeba v 11 hodin místního času, protože tady je o hodinu míň, tak protože vlastně Británie odchází jakoby v půlnoci, ale času, který je na kontinentu, kontinentálního. To znamená, že vlastně tady vlastně slavíme tě právě v těch 11, proto tady ve 10:45 bude potom končit ta oslava. No a třeba Britové právě chtějí teda skotit třeba například, dokonce i Velšané chtějí až do poslední chvíle mít na svých budovách vlajky Evropské unie a budou je stahovat až 11 hodin. Takže ti budou mít oslavu takovou, že budou smutně stahovat vlajky a budou smutní. Tak, no, tak to je asi to hlavní. No a brexitáři ti samozřejmě budou naopak 11 veselit. Tak, takže tak. No, jinak to se prostě chystá. V těch 9 hodin večer se mají v srdci Westminsteru osvítit státní budovy barvami ne Evropské unie, ale Britů, Británie, čili modrou, červenou a bílou. No a na návrat vlastně ke kořenům, řekněme. No prý se těmito barvami osvítilo i náměstí v Bruselu včera, tak jako na počest Britům, oni jako doufají fakt té Evropské unii, mám pocit pořád z nich, jako že se jednoho dne Britové vrátí, jo. Já nevím, proč je to tak jako napadá. No, ale tak to nevadí, ať si ten Brusel nechá tyhle ty barvy ještě připravený. Já doufám, že v těle barvách nebude ta země jediná, která opouští Unii, že ještě nějaké jiné země, doufejme, které mají tyto barvy, nechci jmenovat. Ale je to například i Francie mimochodem, jo, která už taky docela začíná uvažovat, takže Francie, Česká republika. Doplňte si, jaké ještě země, to jsou asi jediné, ne? Které mají přesně tyhle ty tři barvy. Tak minimálně na nás už jsou připravený v Bruselu. Takže asi tak. Tak jo, takže to jsou takové asi jako novinky, jinak prostě tady je dneska klid. Možná je to klid před bouří, ale prostě je klid. A já se chystám teda do Westminsteru a pak večer budu natáčet. A měla by být hudba, tanec, já nevím, prostě projevy nějaký a tak. A projev Nigel Farage v Evropském parlamentu si myslím, že jste slyšeli včera. Tak to jste asi, pokud ne, tak já vám když tak to ještě střihnu třeba o víkendu. Tak to je asi tak to hlavní, no. Takže tak, takže dneska slavíme. Je to klidný den. Boris Johnson řekl, že se budou oslavy dělat jako samozřejmě se bude slavit, ale budeme se snažit, aby to nebylo moc triumfální, protože půlka národa brečí, tak jsme nebyli zlí. Ale je to trošku těžké, protože jako, je to vlastně jako když, no, jaký blbý přerovnání, ale jako konec války severu proti jihu, jo, prostě půlka země je šťastná, půlka země je prostě v háji, no, tak co se dá dělat, no. Tak, sláva vítězů, čest poraženým. Sláva vítězům, čest poraženým, tak jsem to podívně. Tak jo, mějte se hezky, moji milí. A teďko o víkendu vám dám další. V sobotu vám dám sestříhaný celý záběry z Westminsteru. Večer vám ještě něco hodím video z Westminsteru. No a ještě na neděli pak mám další. Takže pojďme dál. Mám pro vás připravený další reportáže. Vůbec nic nekončí. Naopak bych řekla, že nám začíná, jak říká Boris Johnson, má mít v 10 hodin místního času u vás 11 projev, kde bude hovořit o nové éře a takzvaném svítání na lepší časy. Bez velkého bratříka. Tak jo, mějte se hezky, moji milí. Tak jsem chtěla říct tam u vás v Evropské unii. Já jsem chtěla říct tam u vás v Evropské unii, ale říkala jsem si, že nebudu prorokovat. A navíc mezi námi
já pořád ještě vlastně napůl v té Evropské unii jsem, že? Protože jsem Češka, takže jsem v tom bahně ještě pořád jednou nohou. Tak jo, uvidíme. Nebudeme předčasně jásat, ale budeme předčasně jásat. Mějte se hezky, moji milí papa. Pěkný den vám přeje. Janina z poslední den v Evropské unii Londýna.